za transparentní? Samozřejmě, že ne. To jsem nikdy nepokázal za transparentní, dokonce to veřejně jsem opakoval, napsal blogu ještě teďka tou veřejnou na Aktuálně, tak jsem to docela rozebral. Proč si myslím, že to je, že kampaň Miloše Zemana mi připadala jako totálně černá kampaň, která stála podle mě stojí desítky milionů korun. Já jsem někde viděl odhad, že to je za 100 milionů korun ta jeho kampaň zhruba. On to vede někdy od května. A mi to připadá docela nestydaté, když veřejně říká, že je to nějakých 5 až 8 milionů korun a takového, že ty peníze mu ještě přijdou někde od někoho. No to je opravdu, to ne, že to je netransparentní, to je totálně černá kampaň. Víte těch billboardů, které já potkávám všude, dokonce i v některých docela zastrčených vesnicích, to je jako, natolik vím, že tohle jsou pěkné peníze, které se do toho lí a my vůbec netušíme čí. To by v civilizované zemi, jako je třeba Francie, nemohlo kandidát nebo Německo, mohlo nikdy projít. A dokážete si představit, že by vaše strana podpořila teoreticky Miloše Zemana ve druhém kole? Tohle jsou tajné volby a já nemůžu říkat členům, co mají dělat. Já jim pouze mohu říct to, jak může někdo se vydávat za levicového kandidáta, když tam má to, co přizná na těch penězích, je pouze milion od nějakého exekutora, soudce exekutora, a když předsedou strany, kterou reprezentuje člověk, který tady má firmu, která se podílí která dělá exekuce na pražský dopravní podnik. Tohle jsou podle mě nemorální věci. Tento způsob peněz, protože já mám ty lidi v kanceláři, jako poslanec, já mám v kanceláři lidi, i tady v Praze dokonce mě navštěvují, kteří prostě absurdním způsobem mají 6 000 násobek toho, co dluží, jako tak dneska jsou zoufalí a neví, co mají dělat. A z těchto lidí jako někdo získává peníze a ty peníze platí kandidáta. To je opravdu levicový kandidát par excellence, jako pro mě. A pro mě je prostě tohle naprosto zásadní věc, jestli má být někdo prezident, tak musíme vědět, kdo ho platí. A to vlastně u Miloše Zemana absolutně není splněno a je to dokonce nestydaté, jak se to odehrává před zraky veřejnosti. Takže mě tohle mi připadá dokonce do nebe volající. A já proto říkám, že ten zákon se musí změnit. Protože mně je jasné, že tady, když budou nedostatky, tak ty sankce jsou, jak vidím, teďka nedostatečné. Protože oni klidně z těch černých peněz zaplatí i ty pokuty za to, že nedodrželi ty. Jim to je jedno. A to si myslím, že zase to by opravdu v těch zemích, kde se člověk na to kouká, jak to funguje jinde, tak tohle by si prostě nemohl prezidentský kandidát dovolit. A já o tom aspoň mluvím, protože si myslím, že to jsou fakta a že tohle je něco, co si nelze příště dovolit a tak to prostě nelze kandidovat, protože teďka můžeme celou spekulací, že dokonce i ty agentury, které dělají ty výhodné průzkumy o Miloše Zemana, vlastně taky součástí toho sponzoringu skrytého. My vlastně nevíme nic o tom, co se a takhle se z veřejnosti prostě hrát nesmí. Takže já se budu snažit, aby do těch příštích voleb prostě ten zákon nepřipouštěl to, co dneska předvádí třeba Miloš Zeman v té kampani. Dobře.